Ahoj všichni, já jsem Karolína z blogu OK Makeup a dneska si spolu vytvoříme tři jednoduchý vánoční dekorace, které nejsou vůbec těžký, nepotřebujete k tomu spoustu věcí a zaberou vám pár minut. Budeme vyrábět tři dekorace, jak už jsem říkala. První bude nádoba, kde budou dole kamínky, potom budou šišky a nakonec svíčka. Druhá dekorace budou větvičky, na kterých budou takový nabarvený šišky. A třetí dekorace budou hvězdičky, které budou teda namotaný z vlny a můžete je zavěsit na stromeček, zase za nějaký větvičky nebo je dát třeba ven. Myslím si, že to taky bude vypadat hezky. Ani jedna z těch dekorací není vůbec těžká. Myslím si, že tam není potřeba ani moc zbytečných věcí. Mám tady teda tavnou pistoli, mám tady vlnu, svíčku, větvičky, potom potřebujete nějakou skleněnou nádobu a potřebujete teda šišky. Já ty šišky budu barvit temperou, takže si určitě připravte nějakou bílou barvu nebo teda temperu a štětec a začneme právě barvením těch šišek. Já jsem si vybrala několik druhů. Mám tady větší i menší, takže uvidím, jaký ještě použiju. Potom budeme potřebovat ještě umělej sníh nebo vlastně takový ty dekorační kamínky, které můžete sehnat v různých barvách a jako poslední vázu, do který potom dáme ty větvičky. Začneme tím, že si vybereme šišky, které se nám líbí a dáme si je na stranu. Já tady mám teda dokonce tři druhy, takže to bude i takový různorodý, což si myslím, že není vůbec od věci. A nabarvíme je teda na bílo, já budu používat temperu, vy můžete použít i třeba ten bílej spray, který se vlastně prodává, možná to s ním bude jednodušší. Takhle vypadají ty nabarvené šišky. Já jsem teda používala temperu bez vody. Čím méně vody budete používat, tím líp, protože ta barva je potom taková jasnější, takže se spíš té vodě vyhněte. Mám tady teda těch šišek víc, protože je budu potom věšet i na ty větvičky. Takže se nebojte, pokud budete dělat třeba jenom jednu věc, tak určitě tolik těch šišek nepotřebujete. Myslím si, že to vypadá hezky. Určitě se dají koupit i šišky, které už jsou takhle jako bílí nebo zabílený, že to vypadá jako od sněhu, ale podle mě je to zbytečný, zbytečně drahý, když můžete takhle zajít do lesa a potom si to teda nabarvit doma. Určitě ty šišky můžete použít i nenabarvený, ale mně se to takhle teda líbí víc. A teď už jdeme plnit tu nádobu, to už bude rychlovka. Určitě se nemusíte bát, že by ty šišky schnuly dlouho. Já jsem je tady barvila, řekla bych třeba 10-15 minut a ty, který jsem teda začala, tak už jsou dávno suchý, takže to je opravdu chvilinka. Na to první vyrábění budeme teda potřebovat velkou nádobu, tu jsem letos koupila v Nanunana. Potom dekorační kamínky, dekorační písek nebo třeba umělej sníh. Já jsem teda letos nesehnala žádný barevný, takže mám jenom bílý kamínky. Potom teda pár nabarvených šišek a k tomu jednu svíčku. Na druhé vyrábění budeme potřebovat nazbírané větvičky, nabarvené šišky, nějakou vázu a buď můžete udělat lehčí variantu, to znamená, že ty šišky budete lepit přímo na ty větvičky. Já jsem takhle před několika lety vlastně na ty větvičky lepila kuličky, takový ozdobný a vypadalo to moc hezky. A nebo můžete udělat těžší variantu, to znamená, že si vezmete šišku, na každou tu šišku dáte kus provázku. Aby ten provázek nebyl na šišce vidět, tak můžete použít stužku. Já mám tady teda letos červenou a budu tam dělat malinký mašličky. Všechno to budu teda lepit tavnou pistolí, to si myslím, že je taková jistota. Pokud budete tyhle výtvory dělat s dětma, tak určitě to lepení nechte teda na sebe, protože kdyby to lepili děti, tak se můžou snadno popálit. Při vázání si určitě udělejte mašličky do zásoby a já si potom dělám takovýhle poutka. Doufám, že vidíte rozdíl. Určitě je potřeba to vždycky ušmiknout těsně u toho uzlíku, aby to nebylo na té šišce vidět. Vezmu si šišku
šišku a potom vlastně na to dám trošičku toho lepidla stavný pistole. Dám tam právě tenhle uzlíček, na to dám zase trochu lepidla a už to potom ozdobím jenom vlastně tou mašličkou, která schová i ten uzlík a to lepidlo. A myslím si, že to teda vypadá hezky. Šišky se mi teda líbí moc, já si myslím, že by vypadaly hezky i jako ozdoby na vánočním stromečku, ale teď jdu teda navěsit na ty větvičky. A jako poslední si vyrobíme tyhle hvězdičky, můžete to použít zase na větvičky, na stromeček, tohle je teda moje první, takže se nelekejte. Teď už jsem se naučila, co dělat a co nedělat, takže snad se druhá povede líp. Začneme tím, že si vlastně na klasický papír nakreslíme hvězdičku, kterou chceme, aby to byl takovej vzor a potom potřebujeme vlastně tvrdší papír. Já mám tady starou krabici a vlastně jsem si vystříhla tu tvrdou hvězdičku podle toho vzoru. Teď si do jedné špičky hvězdičky uděláme dvě dírky a provlíkneme jim vlastně provázek, kterým to potom budeme vázat. Takže si vyberte, kde chcete mít vršek té hvězdičky a kde spodek. Udělejte tam vlastně dvě dírky a provlíkněte provázek. A teď už si vlastně vezmete vlnu, vezmete si takhle připravenou hvězdičku a začnete motat. Určitě tam nemusíte dělat žádný uzlíky, protože ono se to vlastně utáhne samo tím, jak vlastně budete tu hvězdičku obmotávat. Začnete tam, kde je vlastně to očko. Já motám podle takového obrázku z Pinterestu a určitě vám to sem hodím, protože to mi přijde jednodušší, než vám to vlastně tady složitě vysvětlovat. Co se týká těch konečků, tak protože se bojím, že se to začne rozmotávat, tak se tam vždycky kápnu trošičku tavný pistole, když už to mám zamotaný a tím si to vlastně uchytím. Není to vůbec vidět a stejně tak vlastně ukončím potom konec té vlny na druhé straně. Jedné strany to trošičku vidět je. Když to budete mít na nějaký větvičce nebo na stromečku, tak se to nebude otáčet, takže to vůbec nebude vidět. Opravdu to kápnutí tou tavnou pistolí je vidět jenom, když se na to hodně zaměříte. No a to už je z dnešního videa všechno. Bylo to moje první video, kde jsem takhle něco tvořila, tak doufám, že jste z toho aspoň něco pochytili, že jsem to vysvětlila nějak normálně. Pokud ne, tak doufám, že jste aspoň načerpali inspiraci. Já jsem teda ze všech tří nápadů nadšená, líbí se mi to moc, možná ty hvězdičky ještě udělám v červený variantě, protože ta hnědá je taková hodně nenápadná. No a já se na vás těším zase u zítřejšího videa. Mějte se hezky, ahoj. Co vy tady děláte? Pojďte už domů, venku je zima. Alvínku, Belinko, čč, pojďte domů. Pojď, Alví. Taky víš, co chce po tobě máma. Tak, super.